Čau párci, já vás vítám u dnešního videa, nebo vlastně to bude jenom takový informativní video, protože jsem vám chtěl trošku jako říct, že tento týden a možná i ten další nebudou videa, protože kompletuju tady dvojku, chci to mít v cajku všechno a chci to mít jako včas hotový, abych se nemusel jako opožďovat nebo honit na poslední chvíli časově. Zatím se mi to daří. Bylo tady pár záseků s tím, takže doufám, že to pochopíte, že nebylo video, protože se to seklo vlakovně, muselo se to opravovat, potom ještě se stropnicí, to všechno uvidíte potom, všechno to natáčím, takže bylo tady opravdu pár záseků, teďko ještě jsme zjistili, že je stahovačka, stoleda úplně nepasuje tak, jak mi bylo řečeno. A musím teda objednat Origo, ještě jsem rozbil navíc světlo, takže jsem z toho úplně nešťastný, musel jsem objednat teda nový. Bůh asi teda chtěl, abych měl obě dvě stejný, aby to nebylo každý jiný, takže jsem to objednal. Další věc, co jsem teda chtěl říct, že vy, co jste si objednali na e-shopu, mikiny a tak, měl bych to odesílat po svátkách, což je po Velikonocích, což je za dva dny, tady od toho dne. A první várka ostatních věcí, to, co bylo skladem, tak odešlo. Doufám, že se na mě nebudete zlobit, že to trvá takový týden, 14 dní, než vám to dojde, protože opravdu jsem na to de facto sám, takže jako mám co dělat, ještě teď skládat to auto, řešit to, musí se to včas přihlásit, aby bylo všechno v cajku. Můžu vám ukázat teď zhruba hrubý nástřel toho, jak to teď vypadá, takže jenom takhle v rychlosti tím končíme. A doufám, že mi to odpustíte, že nebude teď video, možná tenhle týden určitě a ten další asi a potom klasicky zase týden bude. Mám tady pár updateů, co se týká videa a tak, všechno se to dozvíte brzo, patronům už jsem to říkal a to je úplně jedno. Sledujte danahanuš.cz, bude nová várka těch věcí postupně, nevím kdy, nahodím to tam prostě na Instagram a tak, takže brzo se to určitě dozvíte. Takže tohle by bylo všechno pro dnešní video, bylo to opravdu krátký a jenom takový informativní a těším se na vás příště, mějte se hezky, ahoj.